Ahoj, děti! Stranu 60 zakončíme druhým cvičením, které je obdobné jako první cvičení. Proto prosím přerušte video a zkuste vyřešit samostatně. Nebojte, podrobně si porovnáme řešení. Hodně štěstí! Děkuji, jdeme na to. Řešení, ale nejdříve si přečteme zadání rozepiš příklady a vypočítej, tak jak jste to udělali. Podíváme se, zvětšíme si to. Řešení, tak. První stavba červená, kolik obsahuje krychlíček? 9. Dobře, kolikrát? To tady je třikrát. Jedna, dvě, tři. 3 devítky. Takže já použiji tady tu řadu. A vy jste počítali, postupně jste přičítali. 9 plus 9 18 plus 9, 27. Tak, tady pozor, zelená stavba obsahuje 10 krychliček. Je tu třikrát. Takže nic těžkého. 10, 20, 30 pozor, 4 x 9, takže 9, 18, 27 a když přidáme čtvrtou devítku, 36. No a čtvrtá desítka, 40. Druhý sloupeček, 5 x 9, mají to tady? 1, 2 x 3 x 4 x 5 x, výborně. My jsme jenom u čtyřech, takže ještě přidáme jednu. 9, 18, 27, 36 plus 9 rovná se 45. No a 5 x 10. 10, 20, 30, 40, 50. To zvládnete. 2 x 9, tak to už jste tady počítali. 9 plus 9, 18. 2 x 10 rovná se 20. Kontrola, ale chtělo by to dotáhnout ty řady do konce.

90. No a tahle řada ta je jednoduchá. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tak, řadu, kdy opakovaně přičítáme desítku, tak ta je jednoduchá. No a tuhle tu, kdy opakovaně přičítáme devítku, tak tu by nebylo špatné se taky naučit.